Ahoj děti, podíváme se na stranu 25, na úvodní žlutý rámeček a zde čtu. Postup při rýsování čtverce ABCD, pokud známe délku úhlopříčky AC, délka úsečky AC rovná se 3 cm. Takhle, tenhle ten postup já teda zatím moc neznám, tak se podívám tady na tu animaci a postup si přiblížíme podrobně. Postup při rýsování čtverce ABCD, pokud známe délku úhlopříčky AC, délka úsečky AC rovná se 3 cm, uděláme náčrtek. Takže od ruky čtverec, víme, že se jmenuje ten čtverc ABCD, takže ABCD pojmenujeme vrcholy a zaneseme délku úhlopříčky spojnici protilehlých vrcholů, 3 cm v našem případě. Tak jak budeme rýsovat? Narýsujeme úhlopříčku AC a vyznačíme její střed. Zde leží průsečík úhlopříček čtverce. Takže A, krajní bod, druhý krajní bod ve vzdálenosti 3 cm. No a vyznačíme její střed. Aha, za pomocí kružítka. Takže jedna kružnice s poloměrem větším než polovina, a druhá její průsečíky propojíme, tam je střed, no, zde leží průsečík úhlopříček čtverce, ano, v tom v středu S, bodě S, no a co s tím teď? Narýsujeme kolmici k úhlopříčce AC v bodě S. Víme, že úhlopříčky čtverce jsou na sebe kolmé. Ano, to je vlastnost úhlopříček ve čtverci. A na, na narýsovanou kolmici naneseme od středu úhlopříček na obě strany kolmice stejnou vzdálenost jako je délka úsečky SC a pomocí kružítka. A získáme zbývající vrcholy čtverce. Aha, my také víme, že střed, ten průsečík úhlopříček, má stejnou vzdálenost od všech vrcholů, takže pomocí kružítka dorysujeme zbývající vrcholy. Vrcholy čtverce spojíme. Tak, strana AB, strana BC, strana CD a strana DA a čtverec je hotov. Takže jsme si ukázali, jak můžeme se strojit čtverec pomocí, ne, ne, když známe, délku úhlopříčky. Takže si ji narýsujeme, zjistíme střed, v našem případě pomocí kružítka v tom středu, vstyčíme kolmici do a pomocí kružítka dorysujeme zbývající dva body a spojíme a máme čtverec. Tak, zajímavý postup rýsování čtverce. Tak, v tomto videu je to všechno a v následujících videích tento postup použijeme.